Poslední věc ze staré desky jmenuje se Ještě jedna pozvánka před posledním čtyřtaktem je to, že v dubnu jedeme turné s Isakarum, Puppy Seed Grinder, Disfigured Corpse a budeme hrát tady kousíček dole v Kainu. Je to v dubnu, přijďte se podívat, pojďte to tam naplnit. Děkujeme! Thank you.
Prosím vás, bez keců, strašně rádi bychom hráli, protože pro kapelu je příjemný, když může přidat, ale opravdu, Jirka toho má plný kecky, opravdu má zánět. Ne, fakt my jsme rádi, že vůbec hraje. Děkujeme moc krát, vážíme si toho, díky. Tak, tolik tedy k produkci dnešního večera a nyní tedy je na čase vyhlašování výsledků. To se rozvíjí za chvíli. Tak, nebudeme to protahovat. Čtvrté místo, 9 hlasů, Discordant. Poprosil bych někoho z Discordant sem k nám na pódium, by si přišel převzít cenu. Není-li tady někdo takový, tak... A, už. Tak, postoupíme dále. Třetí místo, 16 hlasů DAD. DAD se bohužel už museli vydat na cesty, takže jdeme opět dále. Druhé místo, 50 hlasů Interitus. Máme tady někoho z kapely Interitus? A někdo se nám blíží? Tak a tedy je rozhodnuto první místo, 59 hlasů, Shadow Area! Gratulace. Děkujeme moc. Gratulace. Děkujeme. Tady si převezměte. Jen chceme strašně moc poděkovat lidem, co se prostě dneska tuto akci přišli podpořit. Dostali jsme se sem, jsme strašně rádi za to, že prostě jeli jsme dlouhou cestu. Nebyli jsme všichni úplně po zdravotní stránce zdraví, prostě nemocní a tak dál, ale zvládli jsme to. Tak jo, děkujeme kurva strašně moc! Hey! Díky moc, moc jste nám pomohli a prostě plníte nám sen, děkujeme a milujem vás! Díky moc! Tak, gratulujeme, čili tímto de facto známe všechny 4 semifinalisty vzešlé ze základních kol, nicméně semifinálová sestava ještě není kompletní. Zbývají 2 věci, tou první je určit takzvaná 2 nejlepší druhá místa, což znamená, že v následujících dnech se podíváme, jak si vedly kapely, které se v základních kolech umístily na 2. místě a 2 z nich, které budou mít v porovnání s ostatními nejvyšší počet hlasů, postoupí rovněž do semifinále. A druhá věc, která je třeba udělat, a to záleží i na vás, je udělit takzvané 2 divoké karty, o které probíhá na stránkách soutěže www.metalgatemassacre.cz online hlasování až do 17.3. Čili
Pokud máte svého favorita, který se neumístil v základních kolech, můžete ho prostřednictvím svých hlasů ještě poslat dále. Tak a nyní bychom rádi poděkovali vám, že jste dnes večer dorazili, podpořili naši soutěž a určili, kdo postupuje dále. My teď pojďte si k nám sem k pódiu. My mezi vás vmeteme několik pouzder, ve kterých jsou napsány různé ceny a kdo si co chytí, to pak dostane. Čili pojďte sem, budeme házet, tak a házíme. Tak, máme, a kdo si co chytil, tak pojďte si sem k nám a to dostanete. Tak a zatímco se rozděluje kořist, mám tady ještě závěrem několik pozvánek na naše další akce. Předně na první semifinále soutěže Metal Gate Massacre, které proběhne, pozor, v sobotu 2.4.2011, opět zde v Matrixu. Dále tu máme 20.4.2011 Pagan Metalový večer Black Trolls Over Europe, který proběhne v pražském Abatonu. O dva dny později, 22.4., již to tady bylo zmíněno, bude v Kainu zastávka Dead Grind Massacre Tour, kapel Tortary, Disfigured Corpse, Poppy Seed Grinder a Isakarum. No a úplně nakonec máme tady samozřejmě náš letní festival Metal Gate Czech Death Fest, který proběhne 10. a 11.6. v autokempu Brodský v Červeném Kostelci. Tak to je už opravdu vše, děkujeme a budeme se na vás těšit příště na prvním semifinále. Dobrou noc!